Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize. Já jsem Roal a v dnešním videu si řekneme něco o prázdnotě. Jak už víte z nějakých předchozích videí, kde se objevila, tak to není zrovna místo, co by mělo rádo existenci. No a ultimátní sil tohoto místa je prakticky všechno zničit, aby byla opět jenom prázdnota. V tomhle videu se tak uděláme na pokusy prázdnoty zničit Runteru skrze historii a ke konci si ještě něco řekneme přímo o ní. Teď se taky pohodlně usaďte a pojďme na to. Začínáme v absolutní nicotě, ve které je koncept existence záhadou i pro její obyvatele. Těmi jsou vočři, kteří si ani neuvědomovali to, že existují, jenomže to se mělo změnit. V jejich světě se objevilo světlo, které jim vadilo. Tímto světlem je právě existence, nebo realita pokud chcete, ve které se nachází i Runtera. Oni avšak nevěděli o tomto vesmíru vůbec nic a sami se trhlinami v realitě prorvat prostě nemohli vytvořil tak zpočátku tvory jimi inspirovanými, i když jsou v prázdnotě bez tvaru. Mezi nejstarší jejich výtvory patří i Velkos, který měl analyzovat vnější svět pro jejich budoucí zničení a přetvoření. Díky těmto analyzátorům mohli pomalu tvořit vlastní typy tvorů z Runtery. Tady například můžete vidět, jak prázdnota přetvořila tohoto tvora do něčeho takového. Tímto tvorům, které prázdnota tvoří, se říká Voidborn a velká většina z nich je inspirována původním tvorstvem Runtery. Jenomže jejich plány sahaly mnohem dále než jen přetvařování tvorů. Ve Freljordu začaly nešeptávat jedné ze tří sester, Lisandře, která za to, že připraví Runteru na jejich příchod, měla ona a její sestry získat prakticky nesmrtelnost. Taky vlastně vznikly první ledorození, kteří získali schopnosti přečkat ty největší mrazy a i používat pravý led, který je jinak smrtelný. Jenomže Lisandřiny sestry, Avarouza a Cyrilda, nebyly moc spokojené s tím, že Lisandra spolupracuje s takzvanými Vočry, no a tak vyvolali spouru proti své sestře a Vočrům. Tato spoura trvala několik let, ale vyvrcholila bitvou u kvílející propasti, kde se také Vočři poprvé dostali na povrch jenomže byli dezorientovaní kvůli posunu v realitě a tak prošli nekontrolovanou proměnou. Vyrostly jim rohy, chapadlovité končetiny i spousty rukou. Bylo to hrozné a Lysandra se zalekla toho, co způsobila. Využila tak svoji moc, aby obytovala všechny ledorozené, kteří se bitvy účastnili, včetně svých sester, a pohřbila tak vočry pod tunami pravého ledu. Vočři tak byli uvězněni, ale i tak se snažili z ledu dostat a používali své schopnosti na nákazu ledu. Z pravého ledu se tak postupně stával černý LED. Ale stále je tu Lisandra, která se je snaží zastavit a dělá, co může, aby je v ledu udržela, u čehož je obytovává ledorozené, které zamrazí v ledu a následně jejich sny krmí vočři, kteří se tak nesnaží dostat z ledu. Jenomže Freljord není jediným místem, kde se prázdnota ukázala. Mám teď na mysli bazalské království Ikácie, které už nemohlo dále trpět vládu Šuremi a jejich božích válečníků. Rozhodli se tak hledat nějakou moc, se kterou by mohli konkurovat božím válečníkům. No a to, co našli, mělo změnit chod dějin tohoto světa. V boji proti Šudemské říši se totiž rozhodli povolat cílu prázdnoty, o které v té době viděl až příliš málo. V Ikácii se tak otevřela jedna z největších trhlin do prázdnoty, která do dnešních dní není celou zavřená. Bitva proti prázdnotě stála tisíce životů a i desítky božích válečníků. Ti nakonec dokázali prázdnotu zatlačit, ale ty hrůzy, co viděli, na nich zanechali velkou jizvu, která byla spíše mentálního rázu. Toto byl také vlastně úplně první krok k budoucí katastrofě, kterou známe jako Válka Darkinů. No ale jak je to dnes? Tyto dvě události měly velký vliv na chod dějiny, když Lisandře se docela povedlo to všechno ututlat. Jenomže pád Ikácie na druhou stranu způsobil spoustu věcí a to neberu pouze postupný pád Čurimského impéria. Jedním z dalších důsledků je také izolace Ištalu, kteří se báli, že prázdnota pohltí celý svět, no a tak se uzamkli ve svém pralese, přičemž si do dnešních dní myslí, že svět vlastně je pohodcem prázdnotou a jenom pár z nich ví, že to není pravda. Přičemž my se stále bavíme pouze o dvou trhlinách, i když na runteře bezpočet v moři a také víme o jedné, kterou používá velkost někde uprostřed Valorano. To je tak nějak historie útoku prázdnoty a já doufám, že to je pochopitelné, protože se tam zhrnul fakt hodně informací. Je důležité si říci, že proti prázdnotě jako první začaly bojovat celestiálové, kteří dost pravděpodobně vytvořili Runteru právě k tomuto účelu. Pokud chcete vědět, taky vytvořil, tak to máme taky video. Přeci jen díky runteře zotročili Aurelion Sola, který uzavřel nespočet velkých trhlin, i když to nedělá ze své vůle, jak všichni dobře víme. Na runteře pak také vytvořili aspekty a pomohli i s projektem Vyzdvižených, který se jim trochu vymkl z rukou. Celestiálové se od počátku věku snažili na runteře tvořit válečníky proti prázdnotě, jenomže se jim pár projektů trošičku nepovedlo a sjeli trošku z cesty, neboli už dříve zmínění Darkini. Prázdnota postupně ale sílí a hlavně i ti vočři, co se objevili ve Freljordu, nejsou ten největší problém, protože i přes jejich ohromné rozměry, tak tato jsou furty malí. Prázdnota je prostě a jednoduše největší hrozbou, která zde pro Runteru je, a vlastně nejenom pro Runteru, ale i pro celý vesmír. I ta nejsilnější bytost, kterou známe z příběhu, nebole Aurelion Sol, by neměl nejmenší šanci proti největším z watchřů, kdyby se ty někdy dostali z prázdnoty a napadly realitu, což se snad nikdy nestane, protože pápá realita to v tom případě. No a když to taky vezmu, tak to je tak nějak snad pochopitelně zhrnutá hrozba prázdnoty, přičemž je vtipné, že tu největší hrozbu jsme si pořádně pokryli jako první, i když vím, že hodně ze široká. Pokud se chcete blíže podívat na některé z těchto příběhů s prázdnotou, tak vám hodím do pravého horního rohu videa, které o tom máme, což je bitva s Ikácí, Lisandra i dárkyni se k tomu docela hodí. Také bych do budoucna rád probral takovéto hrozby nebo obecnější témata, takže určitě napište, co byste chtěli vidět příště v tomto formátu. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí je má tvorba, tak i odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Po případě dejte follow na Instagram, kde jsou asi nejaktuálnější věci, pokud jsou změny ohledně videí to je pro dnešek vše a do příštího videa, čus. Jenom zase takový bonusový segment pro ty, co koukáte do konce. Máme potvrzený, že tenhle ten voucher je kanonický, ale nemáme potvrzený, jestli je z minulosti nebo to, co se teprve stane. Přemýšlete nad tím.